Co je to za otázku, Altagrácie? Co je to, holka? Já jsem tvoje kamarádka a Glorie je tvoje neteř. Tahle otázka se mi vůbec nelíbí, Altagrácie. Jsme tvoje rodina. Už to tak není. Po včerečku se všechno změnilo. Jsme s mámou úplně sami, protože nemáme ani přátele, ani rodinu. Táta se postaral o to, aby mě o všechno připravil. Provázel mě za nehodnou dědictví a především mě ponížil, strašně ponížil. Ale ne, Altagrácie. Jestli se mnou budeš hádat kvůli těm penězům, já je nechci, vrátím ti je. Přišla jsem ti říct, že se chci s tebou rozdělit. Jako bys to ty udělala se mnou, přesně tak. To je zlato, ta moje kníčka. Ta nás nakonec zachrání od všech těch vlků. Altagrácie, já tě znám a vím, že jsi na tom špatně. Řekni nám, jak se teď cítíš? Otec chtěl, abys neměla nic. Včera jste slyšeli, co napsal v závěti. Styděl se za mě a všechno mi odepsal. Takže co naplat? Musíme vyplnit jeho vůli. Ale Altagrácie, to rozhodl dědeček, ale já s tím nesouhlasím. Já chci, abys měla to, co ti náleží. A abys byla pořád mojí tetou. Tohle nepůjde, Glorie. Protože po tom včerejšku už nikomu nevěřím. Podívej se, ty jsi zamilovaná do Weissmana. Co kdyby jsi měla vybrat mezi ním a mnou?